Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u nového videa. Mám nový skin, ale asi ho nevidíte, protože je tady nějaký bug a prostě nejsem vidět. No, to je vše. No a dneska budeme hrát multiplayer. Jste rádi? Jo, určitě jste. A takže to asi nebudu zdržovat. A jdeme na to. Po 2 hodinách těžení. Jo. Takže hodně jsme to vylepšili. Hráli jsme asi 4 hodiny. Je to docela dost. Tady v té hnusné vody teda neroste zahrádka, ale to je škoda, no. Máme tady drahý obraz, protože jsme měli 1 000 000 lapisu. Enchantable, kovadlinu. Spoustu prostě věcí. Tady jsem udělal i cobblestone generátor. Mám tu ten legendární meč. Játrový knedlíček samozřejmě. A Sharpne 4, Fire Aspect 2 a Knockback 2. Docela dobrý armor. Sice jenom full iron, nenašel jsem jedin diamanty, ani aby jsme se dostali do nedru, takže Protection 2, Protection 2, Protection 3 a Protection 2. Kalhoty mám o něco lepší ještě. A jinak myslím, že docela jako dobrý věci mám. Padlo mi dobrý věci, mám tady Zdenka Polreicha, Efficiency 5. Vládí hrušku Efficiency 5. Dokonce tady těžím gamerem. To je výborný. Tady ten s tím těžím tady shooter. Že jo? Gamer. A je to hodně dobrý. Tak co budeme dělat, hele? Máme hodně dobrý věci. Hej, kámo, co děláš? Co se tady plazíš? Vidíš? Nůžky na tebe, ustřihnu ti hlavu. Jak jsi to sundal? Počkej, ty mi vidíš úplně normálně. Co? Ty vidíš úplně normálně. Já se mi na ní nevidím. Tadam. Já se by taky nekámo, tak jako. Ty mi vidíš, jo, vlastně, když já vidím tebe, tak tím pánem. Ono je to takhle nějaký postiž. No tak, co budeme dělat? Já nevím. Já asi skočím do lávy s bohem. Tady byl větší skáka. Ok, já jsem nastavil, že tady není fire damage, takže. Wow. Okay. Wow. Aby jsme nechci. Hej, ale fakt, co budeme dělat teda? Našel jsem tady spawner. Já nevím. Udělal jsem tady hezký vodopády. Koukněte. Hezký vodopády jsem tady udělal. A máme už dost dobrý věci. Jo, a máme asi to, každý asi to. Já můžu udělat, počkej. Máme každý asi 56 jablek. Jdi na tu línu. Tady jdi takhle. Jdi tu línu. No, co? Neboj. No, to mě. Takhle na tu hlínu takhle nahoru. No, ty mě schodíš na ty moje. Já, počkej, koukej. Tup. Ty máš knockback? Boj. A teď chci, za to, co jsme udělali, tě zabiju. Hej, kam ty jsi skoro neubral, hodně. Ne, nebudem fightit, je to multiplayer. A co budeme teda dělat? Toto. Ví se všechno. Čekaj, jsem si to ještě ale nesundal. Ale já jsem spotřeboval jenom sám, aby jsem si udělal tak dobrý věci plus kovadlinu. Asi tak 2,5 staky s takovou ironu, takže co jako fuška to bylo. Jo, ještě mám samozřejmě štít, lapis a 57 zlatých jablek. Wow. To není čítnutý, to je kočka domácích má 56, takže. Wow. Jo, a ještě chtěli jsme postavit něco hezkýho, takže já jsem postavil tady to, že jo. Samozřejmě, tady náš obraz, tady to, ten iron block je kus mráku, tady to je nebe. Hej, co mi ničíš to v kovadlině, kámo? Já jsem se, když byl kámo, ty jsi mi vzal. Počkej, co máš? Protection. Kalhody. Co máš za věci? Uka. Ty jsi mi kámo teď, ty jsi mi kámo teď sebe kalhoty. A helmu, no. Helmu, jo. Jo, teď mu to vyházal, dík. OK, tak my jdem asi ještě těžit. Já jsem se začal opravdu, protože ty jsi mi to zničil. Tak já jdu ještě těžit, jo? Tak zatím čau. OK, už jsem tady po docela jako chvíli těžení. Našel jsem ještě pár ironů. Jinak se to tady nezměnilo. Já si možná ještě zkusím enchantovat líp armor. Nevím, jak to půjde, ale prostě si mám hodně ironů, nevím, co s nima, takže si prostě udělám armor. Proč ne, že jo?
rychle, armor jedu prostě full power. A zkusím si ho enchantovat. Co to máme? Ne, já nemám vlastně levely. To je špatný. To je velký špatný. OK, takže jsem dostal velký upgrade. Vylepšil jsem si o level armor. Protection 3, Protection 3, Protection 4 a Protection 3. Wow. Jsem ještě víc vymakaný než předtím, ale zničil jsem kovadlin, takže už je skoro zničená. Je na pokraji smrti. Takže jdu asi vycraftit novou. Bum, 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 bum. Ale nezbyde mi sice moc ironu, ale OK, no. Dám jí sem už někam. Kamo, nedělej na ní hlavně blbosti, ať. Já jsem si teďka dělat klipáč. Ten už se zbizovala. No, ona se pak rozbije, že jo. No, hej, kamo, ale nedělej na ní blbosti. Já jsem si musel opět zkusit. A já přiznám, že já si ho taky asi na něj běknu, buď na tečku. Co takhle? Gamer, já bych si tě takrát upravoval, to by jsem potřeboval, myslím, stone, ale nevím. Možná by jsem potřeboval klasický stone, že jo. Okay. Stačí mi jeden iron na to, dva, ne? Já říkám, chci pojmenovat. Jo, když dám dva, tak je to takhle. Jak se bude jmenovat moje lopata? Jo, dobrý. Já si upravím. No, samozřejmě, no. To se dalo čekat. Já myslím, že zase skoro zničen. Hej, ale fakt máme, z toho chci udělat víc dílů, protože to bude dlouhý a máme... No samozřejmě, ale to je malinký, že jo? To víš. Cože? Když lidi dají hodinu s lajků, tak bude další díl. No jasně, no. Tak jestli se vám to líbí, tak určitě dejte like. Já prostě jdu na to. Kam bych si nechal štítek se jménem? Já jsem ho nechtěl, kámo. Tak se přiznávám, prostě jsem ho vyhodil. Jako na to košlu, já si prostě vycraftím. OK, takže moje boty dostaly zase velký upgrade. Protection 4, lehko sbírka 3. To je pohodička, že jo. Chtěl bych ještě možná vylepšit chestplate, ten je takovej hlavní na Protection 4. A helmu, tak by to by taky teoreticky šlo. Tak já to jdu vyzkoušet. Takže to, můj armor, teď jsem asi hodinu a půl jenom enchantoval a hledal irony. A jak to říct, mám tohleto. Full Protection 4, tady ještě tady ty trny, nezlomnost. Protection. A mám lehko spírka 3, takže nemám moc velký fall damage. Prostě. A mám hodně dobrý armor, ten meč teda, mohl bych sem dát ještě sharpness. Proč duhaj mi fláka? Je, sorry, já jsem nechtěl, kámo, dej si to zlatý jabko, který jsem ti dával. Já jsem se použil, víš, naštěstí. Kámo, sorry, jako. Už jsme vycraftili, už tuto je už asi pátá kovadlina, jo? Takže... Ochrana 2, nezlomnost 1, nice. Hej, chceš něco? Já ti tam dále. Možná už jsem ti jich dával asi 18, stačí ti 3. Hodím ti lahvičku s vodou, kámo, tady máš irony 3 a lahvičku s vodou. Ok, proč ne? Chceš ještě nějaký? Natoč si to zase v tom hnusu, no. Ještě ti teda hodím 4. Musíme pít, takový chudáci jsme. Ještě ti hodím tady ty 4. My vlastně celý tady ten multiplayer žijeme tady v té trhlině. Je to prostě velká trhlina, uzavřená a my tady prostě v ní žijeme. Takový chudáci. No a zase takový chudáci nejsme, protože máme, jak to říct, tam drahý obraz iron bloku a zlapy. Wow. A máme do zlatých jablek a dobrý věci. Jo, ještě to jsem asi neukazoval. Kočka domácí tady postavila restauraci z Dinka Polarajcha. Tady je sklad. Tam nevím, co má za blbosti. Ani čestky tu nejsou. Jo, to je pro... zatím nebudou tam. Prostě to je sklad. A ne. Co to je? Pak co je tady to tady? On to tady vylepšil, ten puls. Teda tady bych to prosím tě trochu zmenšil takhle, ať je to tady, ať tady jde projít. Nebo ne, nechci jak. Jablka zlatý, zadarmo. Dám to takhle sem. A má tady vlastně cestu takhle ven, krásně. Český, že jo? Takže my můžeme ven. A můžeme skočit.
A tady jsem dal vodu, aby jsme si nedali fall damage a nemuseli chodit pomalu, tak můžeme prostě skočit, boom. Vesnice, jdeme zabít vesničany. Ne, rip vesničan. OK, já bych zkusil udělat ještě nějaký upgrade na armor. Takže čau, já musím... No já jsem z něčeho zahrát, to mi nevadí. Hele, mám tady další tady nějaký semínko. No nevadí, mám tady pšenici, jestli chci. Dostal jsem velký upgrade na armor. Nebo spíš na luk. Síla 5. To je prostě síla. Full... Sice jsem jenom full iron, ale mám full protection 4, což je hodně dobré. A mám, tady mám ty trny a jinak tady mám to pírko. Dvě pírko, to je... Ok. To jsem si to trochu stlumil. Ok, ježiš, jak mě sebe hází tohle. Ani náhodou. Jak jsem jenom vytáhl ten meč. A on se hned lak. Teď fajt rukou, ne? Ne, tady mi zničíš moje brnko. Proč mi ničíš moje brnko, ty hejzle? Kamo, když nemáš na svoje brnko. Já taky nevím, co je brnko, on je to asi armor. No, přesně. Jdu, je na čase zemřít. Aha, já neumírám, no výborně. Já nevím, co bych ještě měl upgradit. V příštím díle určitě mám v plánu, co kdybychom postavili nějakou farmu na stromy a... Ať neplýtváme, uděláme si tam taky cobblestone generátor a nějaký pěkný dům. Jo? Jo, tak ok. Halo, tak co? Tak já se jdu ještě trochu zkusit vyupgrade. Takže teďka gamer dostal update. Učinou. Efficiency 4. Sice jenom kameny. Sice je gamer jenom kameny, ale... Těží jako docela rychle, boom. Prostě gamer jak má být. What? Wow. Kam jsem si to prokopal, kurva? Tady je naše zahrádka. Takhle má vypadat pravá zahrádka. Jedno semínko a napůl zničen. Ne, ale fakt. Prostě, to je zahrádka pravýho skillu, tohleto. Kam se dá lehko stýlka, nebo... Ok, jenom jedna. Co chceš? Radši si dej lehko spírka, že jo? Tak ok, jenom co? Takže ok, jenom já nevím, protection je lepší na armor, když třeba tě bude někdo zabít, třeba zombák, ne, ale lehko spírka to ti pak dává menší damage, že jo? Takže... Ale já fakt mám dobrý armor, takže... Myslíš? Lehko spírka versus... Ochrana jedna, lehkost pílka dva, nezlomnost dva. What? Vytěk čunku, příliš drahé. Jo, já vím, no, mě to taky napsalo u chestplateu, ono to stálo 35 levelů a to druhý bylo příliš drahé. Co asi vykraftíme? Mám 200 IQ nápod. Mám naštěstí jeden battle. Kámo, já mám teďka, já jsem dostal 200 IQ nápod, co vyště vykraftíme. Já to aspoň zničím už tu kavadinu. Já jsem dostal 200 IQ nápod, postavil jsem tady prostě dráhu. Proč ne, že jo? Wow. I ty power koly jsem udělal si na obsidianu a jako docela dobře jsem to udělal, musíte říct. Ježiš. Bum, je čas zemřít, nechám se přejet. A tak to ne, to fungovalo v pohodě. Jo a ještě, chci, doufám, že dáte odběr, tak když ho dáte, tak bude něco hodně speciálního. Není to zrovna originální, ale prostě budu odpovídat na vaše otázky, nebo budu plnit vaše úkoly. Už mi nějaký přišli, už jsem to dal. Tak uvidíme. No, tak to se dozvíte, když dáte odběr. A pak to bude. Takže to bude asi všechno. Určitě bude víc dílu. Jsme hodně vyupgradeni na to, že to bylo první video. A čau.